Tak je listopad roku 2021 a já jsem se vypravil na svoji takovou už letos podzimní další výpravu. Vypravil jsem se na týdenní výpravu pod Pálavský kopce. Rána už jsou hodně chladný, já si myslím, že tohle je takový to pravý období ještě, kdy je taková poslední šance chytit dobrou rybu. Teplota vody má 8 stupňů, což je ještě hodně chytatelný, takže jsem zvědavý, jak to bude probíhat. Člun už mám naložený, ruda za mnou taky a jedeme se podívat po vodě, kolik je tady lidí a najít si nějaký pěkný místo. Já doufám, že tahle ta výprava bude minimálně tak dobrá, jako byla ta loňská podzimní, kdy se mi tady povedlo ulovit šupíka s váhou 20 kg, takže když se to povede letos, budu hodně spokojený. Takže jedeme na místo. První ráno na Pálavě dopadlo víc než dobře. Měl jsem dva záběry, to jsem popravdě vůbec nečekal. První ryba kolem 12 kilo, hned jsem ji pustil u člunu. No a teď? Před chviličkou to sebral takovejhle brutální hrbáč. Takovejhle zlomenej šupináč. Nevím, kolik váží, 15 kilo, 16 kilo, nevím, nemám tady váhu, ale je to krásná zdravá ryba, má úplně zvrázčelou hlavu, prostě petelice. Super, super začátek. Den výpravy, záběr přišel ráno úplně ve stejnou hodinu jako včera a tentokrát už bych tomu rozuměl, šupík s váhou lehce na 19 kg, 19-10, takový typický dlouhý pálavák, bojoval jak blázen, odjel mi asi 50 metrů za krmák hned ze startu a byl to super fight a já jsem prostě šťastný, no. Sebral si zase 2 24 kryla v pastě. Den je úplně jiný než ten včerejší. Včera přes den bylo zataženo, trošičku foukalo a bylo to znát i na té aktivitě kaprů, protože jsem měl 3 záběry i přes den. Byly to takové ryby 10-11 kg, hned jsem je teda pouštěl a pak nad ránem ta 19, to byla pecka. A dneska je úplný volej, sluníčko, uvidíme, co na to ryby. Záběr zatím nebyl, ale pruty jsou ve vodě, je to ve hře. Já jsem si na tuhle výpravu vzal 2 druhy boilízů, nemám to teda moc v oblibě, já vždycky jedu s jedním druhem, kterýmu prostě věřím. Tentokrát jsem šáhl po takový starý osvědčený klasice, vzal jsem si Kill Krill a Devil Krill. Devil Krill, prostě pálivka, super boilíz na velký ryby. A Kill Krill jsem si nevzal teda klasickou redinu, ale Kill Krill Attract. Je to vlastně úplně to samý boilíz, jenom se podstatně rychleji rozpouští.
a jelikož teď má voda 8 stupňů, tak si myslím, že to je prostě lepší volba, to boilies díky tomu, jak se rozpouští, tak rychleji v té vodě pracuje. Boilies mixuju s tygřáčem, vždycky ten boilies si na několik hodin dopředu namočím, jak je trošku vymáchaný, naleju tam ještě booster, nechám to v té vodě celý nacucat a tu návnadu mám pak hodně atraktivní. Návazce používám tentokrát taky prostě pro mě na zavážku zcela běžná věc. Je to dvojka Continental, navázaný přes blowback rig, přes kroužek a zarážku Ringkit a dvě 24ky kritikalsky odvážený, neutrálně vyvážený v pastě a nebo kombinuju 24ku a plovku. Měl jsem doposud 5 nebo 6 záběrů a bylo to tak nějak půl na půl, takže buď panáček nebo dvě 24ky v pastě. No a třetí den je před námi a já doufám, že to zase vystřelí a uděláme si fotku s nějakým pěkným pálavským kaprem. Pravý prud 2 dny mlčel, tak jsem se rozhodl najít jiný flek pod vodou a bylo to celkem rychlý, montáž tam ležela asi 10 hodin a sebral to ten správnej pálavský pupík s váhou 21,5. Krásná ryba, jak je ta voda studená, tak už tolik nebojoval, ale zážitek fantastický. Dno před sebou nemám vůbec členitý, je tady hloubka 4, 8 až 5 metrů, ale je tady pod vodou poměrně bordel v podobě pařezů a větví. Já jsem se byl podívat na 500 metrech, tam je toho bordelu podstatně víc než u břehu, ale mně se fleky začaly líbit od 150, dejme tomu do 250 metrů, tam občas taky nějaký pařízek a větev je, takže jsem se rozhodl, že budu chytat blíž, prostě to budu dělat složitější a vyvážet takovýhle dálky, když můžu chytat blíž a jak je vidět, byla to trefa do černého. Poměrně hodně času jsem trávil na vodě s echolotem, fakt jsem si ty místa chtěl vyťukat, aby tomu člověk věřil. Našel jsem takovej jeden kmen, zhruba půl metru v průměru, 2 metry dlouhej. Všude okolo bylo sice bláto, ale to mi nevadí. Já rád prostě, pokud můžu si vybrat tvrdý, měkký, samozřejmě zkouším, ale rád pokládám a chytám v tomhletom blátičku. No taky záleží, jaký je to bláto, někdy takový to hodně jemný a smradlavý není dobrý, ale tohle byl takový bláto jíl, spíš jílový, ale prostě kydlo to do blátíčka, to mám rád. Z toho jsem taky nachytal doposud nejvíc ryb. Druhý flek, který jsem si našel včera, byl to taková nepatrná vyvýšenina asi o 30 cm. Kolem byly 2 pařízky nebo nějaký haluze na dně. Ta boulička byla úplně tvrdá, ta byla třeba metr na metr a úplně tvrdá. Když jsem položil olovo, tak to cinklo, ale já jsem to položil několik metrů vedle, kde bylo takový to bláto, jak jsem říkal, tak v tom velice rád chytám. A tyhle ty místa zatím fungují. Z toho jednoho přišel jenom jeden záběr, 5 kaprů bylo z druhého prutu, ale uvidíme.
Máme za sebou 5 dní, do konce výpravy zbývají ještě 2 dny. Já dneska nic měnit nebudu, pokud by záběr nebyl, pokusím se s jedním prutem zase najít nějaký místo. Mám už uložený v GPSce jedno místečko, kde jsem si byl 2x nakrmit, pár hrsí jsem si tam hodil a myslím si, že zítra tam poprvé zkusím prut položit. Zažívám na Pálavě něco neuvěřitelného. Pálava je ke mně hodně štědrá a 2 hodiny po setmění mám na podložce další 20, bezmála 23 kilo. Petelice. Tentokrát si vzal 2,24 kilkrylu v pastě. No, nemám co říct. Šťastný jako malej kluk a prostě výprava snů. Děkuju. Chápu, co se to děje, ale za 2 hodinky další závěr, stejný prut, stejná nástraha, tentokrát lisec, první lisec s váhou rovných 20 kg. Takže první dvacinka v lisci z Pálavy. Bomba. Bomba za 24 hodin, 3 ryby přes 20 kilo je prostě sen. A ten sen se mi prostě splnil právě dneska. Bomba. Dnešní třetí den výpravy byl hodně větrný. Odpolední vítr byl nárazem 50 km v hodině. Říkal jsem si, že ta voda se promíchá, že by mohl přijít nějaký záběr přes den, ale ten bohužel nepřišel. Já mám zatím produktivní jenom jedno místo, levej prut, na kterých mám zatím vlastně 90% záběrů, těch 5 kaprů bylo na levej prut. Já jsem se rozhodl po tom větru jít s pravým prutem, najít si nějaký novej flek. Jsem tam jezdil asi 3/4 hodiny se cholotem, našel jsem tam takovou vyvýšeninu o 20 cm, vedle byl pařez, tak jsem ten pravý prut položil právě na tohle místo do bláta. Pod hák jsem našel 2,24 devila, nakrmil 0,5 kg docela na prostor a netrvalo to ani dlouho a přišel prozatím největší kapr výpravy a pojďte se na něj podívat.
jsem to říkal jednou, ale zažívám opravdu něco neuvěřitelného. Poslední podvečer na Pálavě a já dostávám závěr od prozatím největšího kapra téhletý fantastický výpravy. Je to šupináč s váhou 26 kg a je to opravdový zvíře a je to prozatím můj největší pálavský kapr a prostě nemám slov, je to něco fantastického. Tady je brutální ryba a prostě já nemám fakt co říct, jsem momentálně nejšťastnější člověk nejenom v České republice, ale asi na planetě. Krása, děkuju Pálavo a je to mazec. No comment. Stejný prut, stejná nástraha, 2,24 kilkryla v pastě a pátá ryba na 20 kilo za 3 dny. Tenhle ten dlouhán 108-109 cm s váhou 22 kilo. Brutální výprava a jak se říká, tohle člověk zažije jednou za život. Super, pruty jsou ještě ve hře, do konce výpravy zbývá pár hodin, ale nedovedu si představit, že by to bylo ještě lepší. Týden pod Pálavou utek jako voda. Já jsem tady zažil fantastickou výpravu a výpravu, která už se nemusí nikdy opakovat. Včera jsem ulovil na závěr toho ohromného šupináče, byl jsem toho opravdu plnej. Nemohl jsem vůbec spát a samozřejmě, když už to tady mám takhle krásně rozjetý, tak jsem přemýšlel, jak bych to udělal, abych tady mohl ještě aspoň jeden jediný den zůstat. Tak jsem šel ráno za Rudou, protože jsem tady s Rudou, jeli jsme jedním autem, jednou dodávkou. Jestli by tady nemohl být ještě o jeden den díl, ale bohužel má nějaké rodinné povinnosti, takže nemohl. Takže já jsem prostě přemýšlel, a nakonec mi to nedalo, Ruda dneska odjel, já jsem tady zůstal bez auta a budu si muset zařídit nějaký odvoz. Výpravu si prodloužím, protože vím, že jsem prostě na dobrém místě ve správný čas, ryby mi choděj a je strašná škoda odjet domů, když mám tu možnost tady zůstat. Takže já jsem tady zůstal, nevím, jak tady budu dlouho, 2, 3, 4, 5 dní, uvidím, jak mě to bude bavit a hlavně jak na to, jak budou reagovat ryby. Musel jsem si zavolat do práce Karlovi. Karel žádný problém neměl, protože já si spoustu věcí pracovních řeším i z ryb. A ještě jsem taky samozřejmě musel zavolat domů svý ženě Daniele a jak na to reagovala Danča, to si můžete poslechnout právě teď.
Voláte do sítě jiného operátora. Nazdar, Danino. Ahoj. Tak se mi povedlo ulovit velkýho šupináče. Fakt jo, kolik? No ty jsi to včera říkala, ty jsi říkala taky těžší 24 a já jsem chyt 26. Ty vole. Masakr, viď? Takže super, no. Jo jo, bomba, bomba. Hele to, napadlo mě, že bych tady ještě den zůstal. Asi nemáš s tím problém, no. Ne? Nebo jo? Ne, protože tak nějak jsem s tím počítala. Fakt jo? Že určitě se mi ozveš, když chytáš takhle velký. Takže jsem s ním tak nějak počítala, takže není problém. Takže ty víš, viď. Takže ty víš, super. Nevím, jestli den, dva, tři, anebo pět. Uvidím, to bych se ti ozval, ale spíš to bude závislý na rybách. Teď jsem prostě toho plný a chci chytat, mám chuť, baví mě to, takže tady nějaký den zůstanu. Jo? Jo, lítej. Co holky doma, v pohodě? No, jo, v pohodě. Všechno dobrý, v pohodě. My jsme v pohodě. Super. Tak jo, takže zítra večer zavolám. Dobře, tak jo. Posílám pusu, pozdravuj tak holky, jo. Měj taky se hezky. Pusu a pa. Pa, pa, čau. Pa, pa. No, takže to dopadlo, jak to dopadlo a výprava se prodlužuje. Yes. Tak dnešní den je tím nejchladnějším dnem z celého týdne. Venkovní teploty jsou přes den kolem 3 stupňů. Celý den má být takový inverzní počasí, mlha, sichravo. Odpoledne má být i nějaká přeháňka, má začít foukat i trošičku vítr, takže venku fakt hnus. Takže dneska to bude spíš takový bivakový den. Ale hlavně jsem zvědavý na to, jak zareagují kapři na změnu tlaku, protože tlak byl doposud 1030 kPa. Dneska během 24 hodin má padat na nějakých 1015, tak uvidíme, jestli to bude mít nějaký vliv na aktivitu kaprů. Ale je tady prostě nádherně, co říkáte. Výpravu jsem si nakonec prodloužil o 4 dny, z týdenní výpravy je nakonec 11-denní výprava. Já jsem si to tady chtěl prostě užít úplně na maximum, měl jsem tu možnost si to prodloužit. V práci to pochopení bylo, doma od Danči taky, takže proč tady nezůstat. Já jsem teď dva dny bez záběru od kapra, měl jsem každý den cejna, takovýho velkýho cejna úplně ve stejnou hodinu, ale kapra jsem ulovil až dneska ráno, byl to 13-kilový šupináč, kterýho jsem teda hned pouštěl u člunu. To počasí předešlý dva dny bylo úplně jiný než dneska, bylo zataženo, mlhavo, nebylo vidět na 100 metrů, obě rána byly mrazivý. Ta teplota vody už taky spadla za poslední 3 dny, skoro o 3 stupně, teď už má pod 7 stupňů. Uvidíme, co na to ryby. Dneska je trošičku větrno, odpoledne má foukat nárazák nějakých 40 km, tak to je taková poslední šance, si myslím, kdy ještě docílit nějakého pěkného úlovku a vlastně vůbec záběru. Uvidíme, já si jdu dneska užít poslední slunečný den pod Pálavou. Dneska, jak jsem říkal, je sluníčko, má být přes den 5 stupňů. Už si trošičku budu pobalovat věci a užívat si poslední den téhletý famózní výpravy.
už je definitivní konec výpravy, protože já už se nacházím v Kolíně. Jak jsem říkal v průběhu videa, já jsem na Pálavě zůstal bez auta, musel jsem si schánět odvoz. A dneska ráno ještě za tmy jsem začal balit, protože v 9 hodin pro mě přijel kamarád Lukáš Maty z práce, takže Luky, ještě jednou díky moc za odvoz. Já jsem si tu výpravu nakonec teda prodloužil o 4 dny, během těch 4 dnů, během toho prodloužení se mi podařilo ulovit ještě 4 kapry. Největší byl takový šupik, odhaduju ho kolem 14 kg, 2 ryby kolem 10, jeden malej, takže nelituju, že jsem tam zůstal, protože jsem si ještě 4 pěkný kapry v té zimě, v té studené vodě ulovil. A kdo Pálavu zná a kdo na Pálavě kapry chytá, tak mi dá určitě za pravdu, že ten lov tam není úplně jednoduchý. Ať už to jsou takové drsnější podmínky na břehu, kdy tam člověk musí fungovat v kamenech, nebo se tam musí vypořádat s velkým větrem, nebo s tím neustálým kotvičkováním. Takže jsou to fakt takové těžké podmínky, ale to je taková ta moje kaprařina, já to mám rád. Já mám za každou rybou, rád za každou rybou vidím takový příběh, nějakou tu dřinu, a tentokrát se mi to královsky vyplatilo. No a já jdu teď vybalit všechny věci z dodávky, co si budem povídat, těším se po 11 dnech domů na teplou sprchu. Danča mě dneska přivítá kastrolem svíčkový, já svíčkovou miluju, takže se sprasím svící a už teď se budu těšit na příští rok, až se zase na Pálavu vydám, protože tahle výprava prostě vyšla a už jsem to říkal několikrát královsky. Takže mějte se fajn, užívejte si rybařinu podle svýho, buďte svoji a vidíme se u nějakého dalšího videa. Čau.